Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska si jdem zahrát Minecraft. Jo, půjdem třeba na Epixel a zahrám si tam nějaký minihry. Tak. Dívejte se na to, to se a co bychom si mohli dát minihry třeba? Třeba TNT Games? Ještě nějaký level? Ale já bych dal asi TNT run. Jako kdyby byly TNT runy, tak bych dal TNT run. Od run. PvP run. Ale já už to tam mám, ten znak laby módu. No, to byl pěkný update. To se mi líbí na tom. Hodně. Takže tady nikdo nemá z těch labby mod. Cože? Jo, a já používám labby mod, keystroke mod, tak ty CPS-ka, nevím, nevím, nějak. To je myslím i v tom keystrokes. To je rovnou v tom keystrokes mod, myslím. Tohle byla chyba. Ale jako je to dobrý. Ještě pak, co to máte v nastavení labi modu. Takže, co si tam můžete nastavit. Jaký jeden a tak. Třeba ještě kolik je online lidí, nebo kolik je jakože ve hře. Potom tam máte třeba lion, to je taky hodně užitečný. Sice tady v multiplayeru to není ještě užitečný, nebo v menehra, ale jinak to je užitečný. A já jdu... Já se tady zatím budu jen tak skákat. To... Ještě to není úplně těžký. Má to... Tak se musíme jenom. Asi se dáme jenom hru. Nebo jsem v top 5 ani. To není dobrý. Ale co kdybychom si dali duely? TNT. Jo. Čau. Tak. Ale nezaručuju vám, že se z toho je to zase moc nejmenší. Takže to budu snažit hodně. A nebudu mluvit asi ani. To není to úplně těžké. Je to docela lehké. Co střelil na mě? GG, no. To teda byla hra. Ježiši. Jako to jsou takhle rychlý ty hry, jo. Jsem nevěděl ani. Mám jednu výhru. To je dobrý, co? 1925 win streak? To si děláte srandu, ne? Ale jak to někdo může takhle dávat? To já nevím, jako. To je hrozný, to. Jak to někdo pořád takhle tryhardí. Kamo? To by se mohl dát. To není až tak dobré. Ale já taky nejsem dobrý, no. Taky nic, no. Já jsem vám to říkal, že to je ono. Tohle půjdem lobby. Lak. Nějaký. Dobrý. A ještě si můžeme udělat takový úplný. Menší. Ha. Tak ne, nic. Jsem myslel, že bychom mohli udělat takový úplný. Ale tak ne, ne. Ale já bych zkusil třeba Classic Duels. Classic Duely. Bych si dal nějaký duelík. Tak. A že bychom třeba mohli udělat video i z bridgeu, jako mě to jedno. Třeba pěti klikačů nebo něco takového.
Ale já nedám, tak už, já nedám 14, myslím. 13 je můj max, si myslím. Jo. A čeká to hodí. No to se nemyslel, ale to dělat na vědě. Kámo, ale já tě zachráním. Já tě zachráním. Yes. Ne, tam. Já se píru. Tak jako GG, no. Jako to byla teda hra, ty jo. ale já neumím s prutem, to není dobrý. No. Jsem. Já neumím ani s lukem. Není dobrý. GG, no. A tady jsou na to špatné věci. Já bych dal svých beltů HC na DLC, které je něco takového. Takže UHC Duels. Classic Duels. Asi OP Duels to budou. 1v1. Tak zkusíme. Jo, to je takový build UHC. Já se tý tak vypadá docela, nevím, vypadá docela dobře. No, jakože dobrý, když vypadá dobře. Ale teďka jsem si dá skýtku. On je fakt dobrý to. Nebo jako není úplně nejlepší na světě, ale není špatný. To je hrozný, protože nemám low fire. Nebo myslím si to aspoň, že se tak jmenuje. Cože on přežil? Tak to ne. Tak to ne, chlapečku. To si tady někdo nebude přežívat přede mnou. A pěkně. Pěkně, pěkně. Tak mám dobrou šanci. Yes, a vyhráli jsme. Vlastičáku. Dobrý. Kličím. Klasy gold. Já jsem špatný, co? No jo, růky. Ale já bych dal nějakou jinou mini hru. Třeba sumo. sumo tady. To už docela umím. Nejsem v tom až tak špatný, si myslím. Aha, tak ne, ťák. To bylo teda rychlý, no. Už má kejpku. Nemá dobrý. Ten už tak nebere dobrý, si myslím. Aha. Tak já tady jako nechci za největšího husra. Já neumím sumo, proč jsem ho dával. Nebo jako mu takový ty obratky, nebo ty otáčky, nebo vždycky, když jsem úplně nakryje, tak to někdo umím otočit. No, jako, ale tohle už ne, no. No já omlu to kvůli. To já chci nějakýho lehkýho. No tenhle teda vypadá lehce. No, možná se jenom hraje na profíka. Jako ten skin. Já nevím, no. To, a ne, ten nebude docela dobrý. No, teďka jsem mu docela dal. Teďka jsem dostal docela kombo. Ne, tak to je prostě normál klikování, já nevím, proč tady třeba někdo butterfly klikuje, nebo něco takového prostě. Tohle nevím, jestli dám. Yes,
pěkně. GG. Ale já bych dal lobby a dal bych ještě nějakou jednu další hru. A pak bych to třeba ukončil. Tak. Jdeme na hub. Jsme mohli dát třeba... Arcade games. Třeba. Tohle je dobrá verzička. Třeba jedné party gamesy. Jako nejsou nejlepší, no. Ať se prostě pro ty dalšího než duvali. Ještě bychom mohli, nebo napište ještě do komentářů, jestli byste chtěli survival jako točit. Protože já teďka hraju na takovém serveru, kde někde si zahraju survival a mám tam už jako dobrý věc hodně. Tak jestli chcete jako takové jiné, musíte mít Origo, ale možná byste to mohli taky. Jo, pravidla jsou tam negrifovat, nebrat lidem z Česky. Bo já nevím, to bych se ještě musel zeptat majitela. A to je můj kámoš, takže... Jako, to byste asi mohli. Tak jestli chcete, tak napište do komentářů, ať když tak vás dá na whitelist, protože tomu potřebujete největší whitelist. Jestli nechcete třeba na Discord, tak zahraju na GG hashtag 1564. No a napíšu vám to do popisku. Jo, tuhle mě nehru zrovna umím docela. Cici. Ačkej, to má si zadu. To má si ze zadu. Hm, no. Týhle mě hře jsem dělal tak skrý, protože tak. Asi ta... Deset. Pečka. To nevím. Krása, tady už to je jako docela rychlý. Krása, hodně to nevím. Ajajaj, tohle bylo špatný. Tohle bylo špatný. A nevím, taky zastuje. Takže tohle. Dobrý. Jo, dobrý to je. Myslím, že tady ještě nějaký jiný. Bum. Sebe tady za tvou se mnou, ty se nevadí. Já se nevím, co je hodně. No, dají. A já nevím, jak to prostě někdo dělá, ale já tady vždycky prohraju. Tohle hra znám, nehra pro mě. Ha, ona hrá tu na stranu. No tak. No tak. Tohle zase. Tak už jsem asi prohrál. To jsem si určitě prohrál. Teďka to už... Teďka to už musíme pokazit někde. Byl v tabulce. Co myslím. Možná tak jednou pokazit maximálně, ale... Já myslím, že to máš tak jako že špatné, ale... Tady je docela malý místo. Když jako docela malý, tak to už... Tak myslím, že to je hodně. Ale druhý, to je jako dobrý. Já chci hlavně vulkány. No, tohle nemám rád. Musím jít posledovat jako krutíka. A, to není dobrý.
Hola, super bacon. Cioè, dovrei cavo per essere un attimino sacciati da dei cuscini. Oh, meglio, ucra. Dovremmo essere una questione di voi, però potreste non essere. To samozřejmě hráči můj klec na chvilku, kde nemohli chytat. Aha, pěkně, ne? Já myslím, že máš tak špatně. Co jo? Ale já mám se nějak první. A ten penko má do nás... kolik je? Jo, 2 body. A tohle vážně nemám rád, tohle mě nehodí. Tohle, jako někdy se mi povede, ale jednou za rok. Ne, mi to vyžrou před ksichtem. A zas. Tohle vezmu jedničku z toho, Ježiši. Cože, já jsem byl v tabulce. Jsem jednou No, ale jestli víte nějaký texture pack, který můžete to vidět dál, tak mi určitě pošlete. Jestli jako, že se to hodí. Protože normálně, já to prostě nevidím. Jestli je minus 50% nebo to. Tohle to bude, tohle taky. Tohle taky, tohle taky, tohle taky, myslím, tohle taky, tohle taky. Tady je krávě syna, jo, taky. Jo, tady. Ale já na to nechci, tak jsem. Myslím, že teďka hodně špatně. To jo, protože jsem nevím, jestli to se mám do spodu. Workshop, to není až tak těžký, to docela jenom. Tady bývám tak první, druhý. Jenom tak jsem vozík. Ježiši, vlak. Já tak vlácem. Ten, ten. Rajové, ten. Můžu ještě dobrý. Radši jsem si ještě jednou. Ten. Tak, hop. Anušky, ok. Teď mám stěnu, to je to první. Pojď. Pěkně, 6. Můj teprve 3. Ty, tak si nevím, že to bez času. Teď jsem v tom asi hodně dobrý. Ale co nesnáším?
tak je tam to, jak si musíte dostat k tomu dodatku, jak musíte střídat ty zbraně. Třeba sekeru, tak krumpáč, pak lopatu, tehrlí. To je nejhorší minihra, jsme, pro mě. Protože já nemám si na klávesnici, nebo na klávesnici s tématem. Tak já to musím dělat na kolečku myši, no, to je hrozný, to jako nechcete. Jestli chcete, tak ještě můžete napsat, co bych mohl točit za hry. Za hry, protože já jako nemám moc her, nebo nemám náklady na hry, ne nějaký placený. Nebo jako možná klidně bych si je zaplatil, ale nevím, nevím. Já si to třeba udělat meč. Tak ne. Ale vyhrávám zatím. Jo, tohle je dobrý. Tohle je pohledová mě hra akorát ze středu. Tam mi to přijde lepší. Kdyby to vypadl na prvním. A tyhle pomalý jsou takový... To už jsem jako vyhrál. Ale teď normálně to je třeba tak... Nebo jednou jsem to dělal tak 40krát. Co? Já... Já nemám moc rád. Chci aspoň nějaký vlogy. Hop. Jací, jací. Asi nejsou tak dobrý ty hráči, si myslím, že já mám docela dost, ale ještě tím nikdo to nechce. Pojď. Teď. Jo! Mám dva explozy. A vyhrál jsem znovu. Jo. GG. Já jsem jako vyhrál. Takhle si asi... Tak vás nechce do konec, budu s vámi na lobíčko. Takže, nebudeme na hubu. Tak. A já se na vás těším o dalšího videa. A tohle stále, tohle je takový normální, ten skin. Takže asi se s vámi už rozloučím. Tak čau.